Takže zdravím příznivce kytary. Takže jsem se rozhodl, že novým odběratelům bych chtěl poděkovat. Během pár dní mi tam naskočilo nějakých 100, teď už to samozřejmě není aktuální. A asi by se mělo slušet poděkovat ty, kteří se rozhodli můj kanál nebo profil na YouTube sledovat. Tím teda nějak asi se zdokonalit na tu kytaru. Chtěl bych to dělat trošku jinak, než jsem to dělal předešlým profilu, který jsem smazal. Když teda některý odběratele si mě znovu našli, některý znovu objevujou. Takže ten kanál jsem z jistých důvodů smazal a založil jsem novej. Ne, jak už jsem řekl, to chci dělat trošku jinak. A asi bych měl něco říct o sobě, nebo o té kytaře, nebo proč jsem se rozhodl teda dělat ty školičky. Tak asi hlavní důvod je předat vlastně nějaké zkušenosti, jak tu kytaru vnímat a především teda, než ten kytarista nebo člověk se rozhodne pro tu kytaru, která si myslím v dnešní době je poměrně náročný nástroj, co se týče teda různých stylů a technik hry. Jo, většinou ty kytaristi nebo pro kytaru se lidi rozhodnou, že to je takový nástroj, který se dá, jak se říká, vzít přes ramenou pod paží a jít si někam, jak my jsme říkali, zabékat. Někam k táboráku, do hospůdky, že ho doprovodit se k tomu zpěvu, zaspívat si takový ty odrhovačky a pobavit se, že jo, aby toho stolu by byla smuteční nálada, jo. Takže ona ta hudba lidi zbližuje. Takže asi tak. Takže asi každý z nás se rozhoduje pro tu kytaru, pro něco, že jo. Já jsem se rozhodoval pro kytaru, ne. Proto bych někde békal a nakonec jsem teda békal taky jako každý druhý u té kytary, takže jasně, že všechny ty odrhovačky, které se hrajou po hospůdkách, že jo, a při ohníčku a buchtu, tak samozřejmě, že znám, jo, nejsem proti tomu. A pak jsou kytaristi, teda já jsem začínal s tím, že jsem chtěl být jako docela dost technicky zdatný na tu kytaru, protože jsem chtěl být solákem, jak se u nás říká. Jo, to znamená, že tu kytaru musíte už vzít úplně z jiné stránky. Jo. Na tu kytaru ty techniky jsou zvláště deska, docela ke kolumní a musíte si předem tak nějak asi nastavit laťku. Jo. Protože i když já si myslím, nebo vy vidíte, že tam nějaký pokrok je, tak přesto za celý život nikdy nebudete se svou hrou spokojený, protože na tom nástroji neustále objevujete nové věci a jsou tam technické věci, které jak si pořád musíte cvičit. Jo. To znamená furt složitější a složitější. A proto jsem se rozhodl dělat školičku pro ty pokročilejší kytaristy, který už taková ta běžná technika, kterou po netu najdete, se trošku vymyká, jo, a když chcete jít dál, tak to najdete vlastně už jenom v cizím jazyku, teda anglickým jazyku. A v předešlém videu jsem vlastně řekl, že vám tam ten kytarista nabídne nějakou ochutnávku a pak vás odkáže na nějakou stránku, kde si řekne o $5, jo, nebo o $30 o lekce, jo, že si koupíte lekce, takže spíše na tom YouTube najdete nějaký ty prezentace, takový skrytá reklama, jo, kdy se reklamují vlastní weby, kde mají tu školičku. Jo. Já takhle nechci fungovat, já to dělám absolutně nezištně. Nezištně znamená, že se nesnažím ten YouTube kanál tahat do takové výšky, aby mi YouTube platilo z reklamy. Jo. Já si myslím, že v životě je mnoho způsobů, jak si slušně vydělat peníze. Jo. Nejsem proti tomu. Pokud má video 2-3 miliony zhlédnutí a když dostane ten uživatel toho videa nebo ten autor 1 cent, jo, tak on už to dělá pěkný balík. Takže
Z mé strany to je nezištný. Chtěl bych předat vlastní zkušenosti, jak jsem to pobral já. Já jsem asi zrovna takový amatérský kytarista jako vy a všechno, co umím, jsem se naučil sám. Nemám žádnou školu, nemám ani lidušku a ani amu. To za žádnou školu, jo. Neznamená, že když člověk nemá, jak se říká, hudební vzdělání, že nemůže v té hudbě udělat pokrok. Jo. Když chodíme do práce, tak asi toho času, nebo se staráme o rodinu, toho času v té kytaře moc nezbývá. A když zbývá, tak většinou ta druhá polovička není z toho moc šťastná, že se nevěnujeme jí, ale věnujeme se jiným jelencem, to je kytara, jo. Takže ono to takhle asi u každého chodí stejně. Takže asi tak vážený. Takže jak se rozhodnete, nerozhodnete, pojmou tu kytaru, záleží na tom každým, jak se cítí, ale já jsem chtěl jenom předeslat, že když jsem se to naučil já, máte možnost taky se to učit, proto to chci dělat tak nějak systematicky, že ty první tři díly, ten jeden díl byl vlastně ten druhý rozdělený na dva díly, já se už budu teď podrobněji zaobírat tím, jak teda tu techniku rozvíjet na tom krku a na tom hmatníku a jak já říkám, akord a tercie je základ, jo, protože tercie nám říká, jestli ten akord je majoritní nebo minoritní, to znamená, jestli máme akord s velkou tercí nebo s malou tercí. Jo. A vlastně ty arpeggia potom stavíme na tohle tom systému, jo. Buď teda hrajeme při šestru, teda s malou tercí, to je mol česky, a s velkou tercí dur, jako major, jo, při šestru, nebo přes pět, přes čtyři, jo. Tam jde o to se naučit rozdělovat ten akord, jak se říká, že se tam střídá, prohazují ty prstoklady, že se hraje každým prstem jiná technika, jo. Já jsem to nevymyslel jenom já, ale já to takhle vnímám, jsem se to takhle naučil. Já jsem si vybudoval ten systém, že jo, každým prstem já hraju jinak, jo. Takže to bych chtěl nějak předat tím mladším, ať to někde neusne na růžích, že obyčejný kluk jako vy se dokázal třeba vypracovat technikám, který dneska v mým věku, teda se to neučilo, se dokázal starý dědek to naučit taky, jo, že šel s dobou, že u té kytary neusnu. Jo. Takže to předat dál a nějak ať využijí i ty další. Jo. A tím chci dát jako i tím, kteří začínají a myslí si o sobě, že asi na to nemají, tak jim dodat nějakou sebedůvěru, že ty hodiny si musí od toho odsedět a že ten úspěch nebo ta marnivost, u té kytary říká marnivost, protože to je opravdu otrava nezáživná, učit se dokola jednu stupnici nebo jedno arpeggio vyhrávat, tak to je opravdu pro někoho, nebo pro to, kdo vás vidí, marnivost, jo. Že vidí, že vám to teda moc zrovna nejde a vy se to tam snažíte nějak zahrát líp a líp a ono se to nějak nezlepšuje, jo. Takže dodat takovou naději, že když se opravdu budete tomu věnovat, tak to dáte taky. Nic není zadarmo, všechno je vykoupený časem. Vzhledem k tomu, že já jsem u té kytary odseděl hodně a hodně hodin, si za nás lítali po diskárnách, po vinárnách, jo, z práce šli na pivo a já jsem si doma světa cvičil jsem stupnice, jo, nebo akordy, jo, nebo jsem se učil noty, což bych teda asi měl trošku nějak vám říct, co si myslím o notách nebo tabulátorech. Já to tak nějak vrátím zpátky. Samozřejmě, že noty umím, nehraju z nich jako pravý noťák, že si je dám před sebe a začal bych tam rstkat 16-tinkový arpeggia, jo. To ne, ale ukážu si je přečíst, pomalinku si to nahrát, co tam je a pak teda na podruhý nebo na potřetí to z té noty dám, jo. Ale není to u mě prvořadý, jo. Ale měl by asi každý z té základní školy si nějak pamatovat. Jo, jak se nadepisují osnova, nebo kde, v který lince máme jich pět, která nota je, že jo.
Takže asi tak tím notám. Spíš by se měl kluk věnovat té technice té kytary, pokud teda chce být z něho, jak se říká, český solák. Ta technika opravdu dneska je hodně, hodně, hodně složitá, protože kytara dneska supluje spoustu nástrojů, že jo? Banjový styl, to znamená melodický solo, který přebíráme z houslí nebo z violy, jo? Jde ten neoklasicismus, jo? Kde opravdu se tam hrajou těžký arpeggiový věci, jo? Nebo jazzový figury, to už je potom, to se jen tak nenaučíte, nebo to jen tak na tom prašci nenajdete, jo? Jak se říká, já to vemu podle sluchu, jo? Nedáte to podle sluchu. Já jsem si to kdysi myslel taky, měl jsem dobrý sluch, dobrou orientaci, ale jako když budete improvizovat, to nejde. Když se podíváte na můj kanál, já spíš teda chci učit soláky improvizovat, protože ať si stoupnu k jakýkoliv kapele, nebo si pustím jakýkoliv track, tak já dokážu do toho okamžitě improvizovat. To znamená, já si to přečtu sluchově teda, jaký jsou tam akordy, nebo si chytnu na základní tón a zkouším, jestli mi hraje do malý terci nebo do velký, a vím, jestli je v duru nebo v molu, a když slyším tam, jak jdou ty akordy, tak já už automaticky ty akordy hraju a hned vyhrávám arpeggia, stupnice, bluesový laufy, jo, a tak dále. Já okamžitě prostě improvizuju. Takže tohle to bych chtěl předat dál tím muzikantům, že ať hraju s kýmkoliv, kdekoliv, nebo ať si pustí cokoliv, nemusí na tu skladbu moc přemýšlet, protože už bude znát skladbu těch akordů, té harmonie a styl té hudby, jestli je to blues rock, jo, nebo jestli je to hard rock, nebo metal, teda metal je de facto hard rock, akorát nebudu rozumírat. Jo. A okamžitě moh nějak při pár tahách pohmatníku si tam někde najít ty základní tóny nebo ty základní akordy, v kterých chce hrát, a okamžitě tam prostě tu improvizaci dát. Jo. Takže to bych chtěl předat dál. A ta technika u toho je důležitá, to vás právě chci nějak naučit nebo ji předat, jak potom improvizovat, jo. Když se naučíte to, co já vám na té kytaře budu se snažit předat dál. Jo. To znamená improvizace. Je můj prvopočáteční počin, co tím novým kytaristům dát. Jo. Takže se opatrujte a ještě jednou teda slavím státního uživatele, který se přihlásil k odběru. Říkám, už to není aktuální, a myslím si, že to asi v našich podmínkách nebo podmínkách YouTube není žádný velký úspěch, ale během pár dní teda by tam naskočilo nějakých 120 uživatelů, takže asi bych měl poděkovat. Jo? Takže ať vám to hraje a můžete se těšit na další sérii, jak teda na solo, a v konečné fázi vám budu potom ukazovat, jak to, co se naučíte, jak využít při improvizaci. Budeme zkoušet různý bluesy, rocky, jazz, jo, hard rock, metal a ty nové formy muziky, které vznikají. Jo. Takže asi tak. Takže já to nebudu prodlužovat, protože vás nechci zdržovat od práce nebo od rodiny nebo od nějakých počítačových her. Takže ať vám to hraje a někdy příště.